Je podle mě strašně zajímavý vídat na filmovém festivalu lidi, kteří k tomu na první pohled nepatří, ale na další pohled asi jo. Jaký má podle vás film a architektura vztah? No, jak říkáte, žádný, ale na druhé straně s nějakým vztahem, no, tak se promítá v nějaké budově, což je taky důležitý, že jestli to biografie hezké nebo špatné. A myslíte si tedy, že v tom případě, kdyby se ve filmech častěji objevovaly budovy, jako třeba ta, která je bohužel teď v tom sporu, že by si lidi zvykli, že by byli mnohem víc přístupnější, otevřenější moderní architektuře i umění, kdyby se to víc ukazovalo ve filmech třeba? Je to vztah k tomu? No určitě, určitě. Já myslím, že je strašně málo filmů třeba o české moderní architektuře nebo jiný architektuře moderní. To je naprostá pravda. Jistě. Nebo jenom jako scéna za nějakou normální novelou je možný použít moderní architektuře. To se děje taky strašně málo. Jsou některé klišé, jak to musí vypadat, jestli by to pozvedlo, nebo často vidíte třeba, to je velice poučný v nějakém bytě někoho nafilmovaný, nějaká scéna, to je vždycky daleko jako sugestivnější, než když to postavíte na barandově, že to, ten pán na tom barandově to nějak vymyslí a nikdy to nemá ten pravý přístup a tak dále, tak více toho.